Jsem moc ráda, že tady ve studiu můžu přivítat Roberta Nebřenského. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. My to naše povídání natáčíme shodou okolností přesně den před vydáním vašeho úplně zbrusu nového alba. Jaké to je vypouštět další hudební dítě do světa? No, je to pro mě velká událost, protože se završuje taková životní aktivita několika leta, mnoha leta vlastně. A konečně ta energie teda proudí z baráku ven. takže jsem moc rád, že jsem se toho dožil, že se to fakt už konečně děje. A, Jak dlouho jste tu energii střádal? No, jak dlouho to trvalo, než jste vymazlil to nové album? Právě, že vlastně v tom je celý život, protože některé ty střípky písní, takové ty roznětky, ty začátky, třeba první sloka, tak, nebo nějaké slovní spojení, tak chovám v šuplíku takovém tom autorském třeba 30 let. Jo. Takže tam jsou nazbírané momenty, inspirace, které se táhnou vlastně celý ten můj tvůrčí život. Na těch písních z nového alba je opravdu hodně znát, že jsou vymazlené, vypracované do sebe menšího detailu. Jak moc jste škrtal, přebíral, vybíral, než jste dal 16 písní dohromady? No, právě to já dělám pořád, že čistím, škrtám. No, tak škrtám, čistím to. Hledám ten správný tvar, to pravé vyjádření, tu pravou emoci, tu přesnost, na to mi hodně záleží. No a mám ve zvyku teda nepouštět tu písničku do té doby, než se u ní cítím dobře. I fyzicky, jo, jakože když si ji zahraju, aby to nikde nezadrhlo. Takže to mi trvá dlouho, no, já nejsem žádný zrychlený autor. Ono je pro tvůrce dost těžké určit si ten okamžik, kdy se řekne, už ne, už to znovu nebudu poslouchat, nebudu škrtat, nebudu měnit, běž do světa. Jo, poslouchat to je ještě jiná věc. Já teď jsem mluvil o té fázi, kdy ta písnička vzniká, kdy teda píšu, skládám. Tak já to poznám, kdy už to je. Jo, ono se to ozve jako by samo nějak, můžu říct, že cítím, teď to už je hotové. Už to je, už to nech. Poznal jste to vždycky, nebo jste do toho dospěl vždycky, časem, i když vám bylo 20, 15? Vždycky, no. Já jsem expert na hledání chyb, jo. Takže když si to čtu, tak vnímám dobrý a teď je to najednou oslabený, nebo teď je tam něco falešně nebo líně použito, jo, nějaký slovo. Tak čekám, až přijde to správný a furt to tak do kolečka si přehrávám. Když nevím, tak to odložím i třeba na několik let, pak se k tomu zase vrátím, zjistím, že to má pro mě nějakou vibraci, která mě vzrušuje, že ten materiál touží potom, abych ho dodělal. Volá, jo. Tak zase se tomu věnuju a snažím se najít, spravit to vadné místo. Stane se, že i přes tu veškerou pečlivost najdete třeba chybu na tom vydaném albu? Nebo se vám to nikdy nestalo? Vždycky, já tam vnímám vždycky interpretační nedostatky. Jo. To je tak, jak se člověk teprve časem naučí vlastně u toho správně dýchat nebo i správným výrazem tu věc provést, tak to k tomu zpravidla dochází, až když to hrajeme hodně na koncertech, má to třeba 100-200 repríz ta písnička, tak pak teprve zjistím, teď to umím zaspívat líp. Teď bych to chtěl vlastně nahrávat. Jo. Takže já trpívám při poslechu sama sebe, hlavně u toho zpěvu, jo, kdy v tom studiu člověk musí odevzdat ten výkon, ať je mu jak je mu, i třeba přes nějakou indispozici to zvládnout. Je tam čas, který běží a zkrátka musím písničku naspívat ten daný den. A pak doma zjistím, ne, já jsem měl jinak tam posadit ten hlas, měl jsem tam jinak dát jinou barvu. S jinou energií do toho jít. No a s odstupem času právě si uvědomuju to dýchání, že jsem si ho donašel až při těch koncertech. No. Takže to se mi stává, ale já doufám, že to je hodně teda subjektivní a že, nechci říct, prostě jakýkoliv jiný posluchač
to nepozná nebo nevnímá, nebo ho to neruší. Mimochodem řešíte, když vydáváte album, co na něj budou říkat posluchači, anebo ho píšete tak říkajíc spíš pro sebe? No, já ho píšu totálně pro sebe v prvním kroku. A pak mě to zajímá. To víte, že jo, člověk touží potom ne ocenění, ale potom, aby to fungovalo, aby to na lidi mělo ten dopad. O tom jde, že to je vlastně to je dárek pro lidstvo, to, co já dělám. Jo. Takže já chci, aby to mělo ten zásah, tu duševní působnost, aby to něco dělalo s lidma, aby si to užili, aby dostali něco hezkýho, to není to slovo, aby dostali něco, co s nima hezky zacvičí, udělá jim dobře. Mělo by pro vás vůbec význam psát třeba songy vymyšlené tak, aby byly komerčně úspěšné, aby je hrála rádia, abyste se zalíbil co největšímu počtu lidí? Já bych moc chtěl, aby mě hrála rádia, všechna rádia na světě, ale u toho já nemůžu, takhle já neumím ty písničky skládat s tím záměrem, takže jsem přesvědčený o tom, že teprve, když to dělám pro sebe, tak teprve potom to je vlastně opravdu i pro ty lidi, pro to publikum, že to je už ověřená kvalita. Jo. Ale abych to zkonstruoval od začátku, že tohle to bude písnička, která bude v těch rádích, tak teď to víte, že takhle to nefunguje. Tam je ještě jiná schoda okolností. Někdo to musí zařídit nebo i zaplatit, aby to v tom rádiu bylo. A musí to splňovat parametry, které vlastně vůbec nekorespondují s těmi parametry mými. Říká Robert Nebřenský. Na novém albu Vltavy Špásmus i Mrzajn je 16 vymazlených songů, které jsou hravé, jemné, něžné a přitom velmi hluboké. Já se vždycky při poslechu takových písní říkám, jaké to vlastně je pro autora takovou píseň napsat a přitom nepustit toho posluchače příliš hluboko do svého vlastního nitra. Jaké to je? No, tohle je veliké téma, tak pokusím se na něj nějak co nejlíp odpovědět. Ale proč nepustit, jo, bych se zeptal. Jo. To vlastně, když někdo chce něco sdělovat, tak ono to asi jinak nejde, než že to jde přes něj, přes toho autora, přes tu jeho nějakou zážitkovou vůbec schopnost, jo, přestože něco ví o životě, tak to vždycky souvisí s tím nitrem. To nejde asi dělat nějak odděleně, že tady jsem já a tady jsou písničky o životě, jo, o zážitcích, já nevím, láska, velký zážitek, co člověka potká, smrt, nějaký zkoušky, myslím smrt někoho blízkého, nějaký zkoušky. Prostě to, co je v životě silné, tak to přece nejde dát někam na stůl vedle, že to nejsem já. Já mám pocit, že ty písničky někde teda se tvoří ve skutečnosti někde nahoře a nasedají na toho člověka, který je schopen je nějak teda na ten svět přivést, dát jim tvar, aby byly srozumitelné, sdílné, ale kdo to téma v sobě obsahuje, kdo ho vlastně má. Jo. Takže proto i říkám, já jsem vlastně nesložil, nebo já jsem nic nevymyslel, to je zprostředkované. Takže, a já jsem jen ten čistič. Jo. No a jaké to je? Pro mě to je naplňující. Jo. Já v tom shledávám takové naplnění nějakého životního poslání. Zní to hodně pateticky, ale tak já to pozoruji celý život a že i mi neuniká, jakou radost mě to působí, prostě ta tvorba samotná, to, že vzniká z ničeho něco, ten božský pocit vlastně, tak mě to opravdu naplňuje a mám z toho i takové jako životní oprávnění, že tady nejsem zbytečný, že tohle to je to,
za co se můžu postavit, za co se nestydím. Mm-hmm. A že to je pořádně udělaná věc. Kde jste u sebe zpozoroval tu chuť a ten chytat ty písničky, které, jak jste říkal před chvílí, někdo někde stvořil? No to vznikalo plíživě. Mm-hmm. Asi v době, kdy jsem se pokoušel naučit na kytaru, tak jsem chtěl i hrát nějaké písničky, co se mi líbí někoho, že? Ale neuměl jsem je zahrát. A nebo jsem byl líný se naučit písničky, co si jiní chlapci osvojili a okouzlovali tím dívky, tak toho jsem chtěl taky dosáhnout. Ale mě se chtělo, já jsem měl nutkání složit hned něco svýho. Jo? A bylo v tom i to, že neumím zahrát nic jiného, takže budu chytrý a napíšu si teda svoji písničku. Takže měl jsem takový nutkání od začátku, co jsem vůbec kytaru chytil do ruky. A posléze jsem zjišťoval více a více, že jak mi to dělá dobře, že se mi líbí u toho být a potřeboval jsem si pořád něco poznamenávat. To by mohla být písnička, tady to by mohla být písnička, tohle by se hodilo. Schraňoval jsem tyhle ty inspirace drobné. No a takhle to vzniklo a takhle to pak pokračovalo. Já jsem byl i zatížený velkými pochybnostmi, co to vůbec dělám, jestli si na to nehraju náhodou, že jsem nějaký autor nebo básník nebo vůbec skladatel, že na to jako nemám. Ale právě ten pocit, ten naplňující, že jsem u toho byl vždycky šťastný a hlavně hluboce ponořený, že mě, mě těšilo být v tom světě. Později pak už víc než v tom světě tady, kde teď sedíme. No a bylo to podpořeno potom i odezvou, že se našli lidé, posluchači, kteří to taky oceňovali, poznali, že v tom kteří něco... Kteří se nechali chytit a táhnout. No, do sítě. Poznali, že tam je něco vlastně myšleného vážně, ať už to byly písničky veselé, jakože humorné, tím, čímž Vltava proslula hlavně ze začátku působení, tak tam cítili... Zase slovo patos, tady máme patetické slovo, tu hloubku nějakou, ale asi i to, že i ty humorné písně, ty veselé, ty bajky, ať už prasátko, zajíc a koza, prostě tyhle, ty, co byly jakoby dětsky znějící, že v tom vnímali asi i nějaký spodní smutek nebo nějakou jak v podstatě životní tíseň, jo, že to je na tom postavený. Mimochodem to zmiňované prasátko, když jsme se před natáčením domlouvali, co budeme hrát za písně z vašeho alba, tak jste říkal, hlavně nehrajte prasátko, to by se nehodilo. Mě by docela zajímalo, jaké to pro vás je poslouchat svoje staré věci. Můžete hrát prasátko, mě to jen přijde škoda, že máme nová témata a Český rozhlas je trošku skandální instituce. Aby jsme to tak zase nepodporovali. Že... Jaké je to pro vás poslechnout si písničku, která vznikla před 20 lety? Je v ní třeba úplně jiná emoce, než kterou máte teď? Já jsem s tím smířený. Já to vlastně mám rád. Jediné, co mě tam trochu překáží, je ten projev, jo? Že jsem si ho kultivoval dost dlouho a hodně času nebo hodně těch písniček jsem naspíval tak nepoučeným způsobem, tak nepoučeným stylem, že mě to dneska trošku tahá za uši, ale to sdělení nebo ta energie, ta podstata je pro mě vlastně stejná. Já vím, že to jsem já, takhle to vznikalo a takhle to teď pokračuje. Nevidím v tom vlastně rozdíl ani, jo? Souzníte zpětně s těmi písněmi, které jste vytvořil, anebo máte nějaké, které byste třeba už radši ani neviděl, neslyšel? Ne, se vším souzním, opravdu. No. Ano, tak můžu tam říct, že tady ne všecko je tak hutné, tak důležité, jo? Že tam třeba v tom světě těch písní existují i skladby, které jsou trošku okrajovější, víc jenom zábava, jo. Ale ty hlubší a momenty, za které se i dnes můžu postavit, tak těch je tam většina. Mm-hmm.
píseň Tati Halo, která právě dozněla a ve které zpíváte, jak ti na tom onom je, mě osobně úplně posadila na zadek, když jsem ji slyšela poprvé. Pomáhají vám písničky vybolet se z nějakých věcí a životních událostí? No vlastně, když se tady bavíme o tom, že písně, ať jsou zábavné, nebo mají být zábavné, jsou to vlastně, pořád jsou to jenom písně, tak mají-li obsahovat tu hloubku, tak si v nich člověk i něco řeší, no. Mm-hmm. Něco osahává, s něčím se směřuje, něco i v sobě přetváří, myslím, i nějakou třeba zažitou bolest v něco, co potom už tou bolestí není v té písni. A přitom tahle ta zkušenost tam může působit podle mě i jako léčivě i pro další lidi, kteří mají obdobné zážitky, jo? Jako něco traumatického z dětství, tak asi by se mi nelíbilo udělat takovou písničku, kde se to přímo zpívá. Táta mě byl a chodil domů ožralý. Jo, tak to se mi nelíbí. Ale nějak to přetvořit v něco, kde tahle zkušenost se ozývá, ale je zpracovaná, je zvládnutá a jde do toho světa už jako pohlazení vlastně. Jak dlouho po tom, co se stane opravdu něco takového traumatického, bolavého, jste schopni si sednout s tuškou, papírem a napsat o tom? Jak dlouho? Jak dlouho to trvá, než se to ve vás usadí, abyste byl schopný to vnořit do nějakého textu? Záleží na tématu, jo. Právě zmíněnou skladbu Tati Halo, tak tu jsem věnoval svému otci na druhý pokus. Nebo tohle téma na druhý pokus, protože poprvé jsem se o to pokoušel, o to vyrovnání se s nepřítomností otce pokoušel vyrovnat už někdy v 90. letech a vznikla z toho právě taková píseň plná bolesti a vlastně výčitek a nevím, nezvládnutá emoce to byla. No, naštěstí kapela mě nedovolila tu píseň naskoušet, že nedovedli se s tím stotožnit s takhle negativní emocí. Měli jsme o tom dalekosáhlé diskuze, kdy já jsem říkal, autor má přece právo se vyjádřit, jak chce a být upřímný a dávat najevo, co cítí. No jo, ale jak se ta kapela má pak vedle toho postavit, když třeba oni mají se svými otci zkušenosti dobré a lásky plný vztah a tak, jak by tam mohli vedle mě stát na pódiu. Takže jde tady jak teda o nějakou pravdu, ale i o to ji opracovat, zpracovat. No já někdy říkám, že ty písně jsou destilované do té výsledné podoby, že to nejsou švestky, hlavně ne schnilé švestky, ale že to má být už ten zdravý nápoj. Tak jak dlouho to trvá? Podle tématu. No, takže tady téma tatínka jsem teda zpracovával dlouho až doteď. Tu písničku jsem dokončil asi před 4 lety do toho tvaru, jak ji můžete slyšet na desce. Je to úplně něco jiného. Jiný text, jiná melodie, jiná harmonie. Prostě jiná píseň to je, ale je to téma, kdy už se na toho tatínka nezlobím, nic mu nevyčítám, vlastně ho dost chápu a celý tomu dávám takový úsměv. No a jiná témata. Co se vlastně, pardon, s tatínkem dělo, jestli se můžu ptát? No, nedělo se nic, já jsem ho neznal. Takže mi pak chyběl v životě. Proč byla vlastně potřeba se s tím vyrovnávat? Ta informace nám chybí. No, já myslím, že každému, když nemá otce, nepozná ho, tak mu chybí. A hlavně pro kluka, pro chlap je to těžký, když nemají ten správný mužský vzor. A jste ho nepoznal nikdy? Nebo? Já jsem ho nepoznal nikdy. No, takže člověk si tak jenom něco o něm vymýšlí nebo se něco dozví. Nějaké soudy a ty nejsou většinou taky pravdivé, nebo nejsou, že člověk se nemůže o ně opírat, o to, co říká o otci babička, jo, protože se neměli rádi. No, tak, že to chybí, no, tak s tím je potřeba se vyrovnat, protože vzory potřebujeme. No a mužský vzor, to je něco zásadního pro kluka, pro chlapa, jakože. Takže jsem si to řešil, čili jak jsem většinou měl hodně starší kamarády, jak tam nebylo 10 let rozdílu, tak to nebyl pro mě kamarád.
nebo mě přitahovali tyhle ty starší kámoši, protože jsem si z nich trošku cucal toho tátu, jsem si ho tam jako vytvářel. Jo. No a jiný témata, jako já nevím, rozchod s dívkou bolestivý, tak to jsem zpracovával rychleji, na to jsem nepotřeboval 30 let, jo. To myšlo rychleji. No a nebo jsou témata, které nemají v sobě tady to těžký, ale návštěva lesa se dá zpracovat hned, jo? Že se tam člověku líbí a že to je vlastně kostel, že to je vlastně taková příležitost tam zažít opravdu blízkost toho Boha autenticky, nesprostředkovaně. Tak tohle to se dá dělat hned po procházce. Jak už jsme tady říkali před chvílí, tak vy prostřednictvím svých písní zvete posluchače do takového vlastně fantazijního světa, dalo by se možná říct. A sám jste před chvílí řekl, že jste v tom svém stvořeném světě možná raději než v realitě. Daří se vám přepínat, když tvoříte a jste hluboce ponořen do textu nebo do melodie a najednou předsvaknout a jít zaplatit složenky, jít zahrát do nějakého filmu, abyste pak mohl zase v klidu jenom sedět a tvořit. Jaké to je to jiného? Přepínání. Zazvoní listonoš, ano, přesně samozřejmě. Tak. To se nedá nic dělat. No, je to vyrušení. Spíš je problém se tam pak vrátit, že se to přetrhne, ta nitka. To je taková tenká většinou a někdy to pak trvá roky, než zase, protože já i zapomenu, co jsem dělal, jo, takže nevím už, kde jsem byl, co bylo. Člověk, jakmile se dostane tady na tu zem a zase a zrovna složenky, to je ten příklad, že ztratíte i tu chuť, třeba něco vůbec, to, takže se jde od toho pryč a ty návraty jsou někdy komplikovaný, no, tak já to nedělám tak, že bych měl vyhrazený čas. Teď na tatínka nemluvte, on tvoří. Já to dělám tak chaoticky trošku, no, nebo ne, trošku, úplně, no. Přijde to na vás, no, a jdete psát? No, někde na klíně, nebo na ubrousku, v kuchyni v restauraci. No. Takže jsem často rušen právě. Aha. Máte to podobně, i když hrajete, anebo malujete, anebo to se týká čistě jenom hudby? A teď ale co myslíte? Že to soustředění, to zabřednutí, jo, zabřednutí. Do té tvorby. Zabřednutí je dobrá věc, to potřebuju, ano. No tak u herecké práce to je jinak, protože když se točí, tak to je vlastně pořád přerušováno, se točí po záběrech, po obrazech, tak to soustředění je na kratší dobu, na přesnou věc, na nějaký dialog, na to, co člověk má u toho udělat, jakou emoci vyjádřit. Ale pak se to se neustále přerušuje. Takže jo, že stop a uděláme to znova, tu vázičku tam neposunuj a nebo v tom textu to řekni, tam řekni něco jiného. Tam jde spíš o to se umět soustředit rychle pořád na to samý vlastně za sebou. Jo. Je to trošku něco jiného. Když maluji obrázek, tak mám rád, když u něj můžu setrvat, jako fakt. Několik hodin, jo. To je dobrý. Umíte si představit, že byste měl hudbu jako svůj jediný příjem a musel chrlit ty věci, abyste opravdu měl na ty složenky? Šlo by to? A nebo by ta niternost třeba utrpěla? No, já si umím představit hodně, ale tohle to by asi nešlo. Já takhle v kvantitě. Vy jste dělal i scénickou hudbu a další věci, ale to je něco jiného. Ale kvantitou já bych si nezajistil tu obživu lépe. Kdybych napsal místo jedné písničky 20, tak pořád to bude Robert Nebřenský a zase nechci to zmiňovat, ale to rádio mě nezahraje, že jo? Takže k čemu by mi to bylo? Ale já bych hlavně to nedokázal tak usoustředit, nebo i tolik témat třeba ani nemám, jo. Mně stačí to, co zatím dovedu postihnout takhle. Ještě bych se na chvíli vrátila k vašemu novému albu, o kterém si tady samozřejmě povídáme, protože vychází právě v těchto dnech.
Jmenuje se Spasmus im Rhein. I ta poslední písnička se tak jmenuje a ten motiv se objevuje v několika dalších písních na tom albu. Proč? Vy vždycky jste psal česky, všechna vaše alba se jmenují česky. Proč najednou němčina a tahle ta věta? Ta němčina, ta je tam původně použit, nebo je to citace z textu písně Tati Halo, o které jsme mluvili. Mm-hmm. A tam se vyskytují čtyři řeči. Slovenština, němčina, čeština, maďarština. Jako za Rakousko-Uherska, za monarchie. A právě můj tatínek, kterému je ta píseň věnována, se narodil v roce 1920 jako takový pozůstatek monarchický, protože jeho splodil lékař uherské armády, která byla tou dobou v Lučenci posádkou. A když armáda odtáhla, tak babičce, mojí slovenský maďarce, která jim tam vařila, tak bylo 16 let, když se tatínek narodil. A tady tu čtyřjazyčnost právě v té písničce tak jako odrážím. A ten název desky je teda z této písně i proto, že to ukazuje takovou jako střechu nebo takové to řešení, že i ty bolesti se dají řešit tím Spasmus im Rhein, ale ono to pak dostalo ještě jiné významy, protože jsem z té desky udělal takovou jakoby koncepční záležitost, že se to prolíná právě, tento imperativ. A k každé té písni vlastně má jiný druh napětí, jo, že někde to je takový tvrzení, legrace z Švanda musí být, ale ono to vlastně je tak, že ten život vlastně taková zase legrace není. I když je celý takový komický, směšný, to lidské snažení tady na planetě je trošku tak přinejmenším úsměvné, ale že to není taková legrace to žít. No. Takže každá píseň má k tomu jiný vztah a proto to je takhle propojeno, proto ten imperativ vlastně hloupý tu desku provází. Kdybyste měl teď trošku napovědět třeba posluchačům, co by si měli nebo mohli z té vaší nové desky odnést, zapamatovat, co by to bylo? No, já ani nevím, jestli na to dovedu odpovědět. Abych se sebou souhlasil, jo? Abych tady jenom tak neimprovizoval, abych něco řekl, ale já toužím potom, aby si ji poslechli celou, aby ji poslouchali celou, aby ji poslouchali důkladně, aby se nechali tou deskou bavit, hladit, léčit, jak jsem říkal, že ty písně, ty zpracované emoce mají v sobě léčivou kvalitu. A aby nechali ty skladby k sobě promluvit i do hloubky právě, aby to v nich zanechalo něco, aby jim to připomínalo lidskost. Hostem pořadu Až na dřeň byl hudebník Robert Nebřenský. Já vám moc krát děkuju, že jste přišel. A mám prosbu. Pomozte mi vybrat z vašeho nového alba, co teď na závěr zahrajeme. Tak já bych doporučil na závěr, aby to ta vážná debata dostala trošku ten laskavý úsměv. Mm-hmm. I s nějakou ozvěnou nostalgie a s hezkou vzpomínkou na dětství písničku Vítr. Děkuji za tip a za návštěvu. Děkuji za pozvání, těšilo mě. Naschledanou.